ona se tváří furt stejně, ty vole. Karol? No. To je furt to samý, vole, prostě má furt stejný ksich. Ona bude prostě, kdyby jí řezali nohu, tak ona se bude furt tvářit stejně, vole. Prostě to mi nikdo nevymluví, vole. Ale v pohodě, víš co? Jo, jako ona je hezká, v pohodě, vypadá, ale prostě se furt tváří stejně, Ale se s ní bavíš tak jako... Jako den. Nějak na se v pohodě. Jakoby bavíš se s tebou normálně. Tohle je s ní prdel. Jenom, že když máš říct něco inteligentního, tak jí to dělá docela problém. Ahoj, já jsem demokrat a jedu se 2 sociálama v autě. Sociálama? Co to otáčí, ty vole? Tak tohle je historický moment, myslím, že Leila mě moc často nepoveze domů. No poprvé naposled, ještě nevíš, kolik budeš platit. No, to je mi jasný. A ještě jsem za úchyla. Chápeš to, že mě někdo nazve úchylem? Tak počkej, budeš po Líně? Jo, po Líně. A ty spíš druhý. Cůla. Už treku. Mě nezasloužíš. Ty vole, fakt pičí. Spí? Prší? Nož, jaký byl den? Tak jiná, kdo ví? Ať tě neporadí. Ty jsi tak jiná. Kde? S tebou je celý svět tak vyměněný. Takhle si vždycky jdu v autě, vole, a zpívám si, vole. Počkej, je to bomba? Ale předseda. Ještě křest. Hoši, já si tady zpívám se sociálama normálně. Dneska jenom chlastal, ty vole. Sledujte sociálku za volantem. Jo, měl jsi s někým? No. Přišel... S tebou je celý svět tak vyměněný. Tak si jdu na drink. Vůbec nevím, od koho to mohlo být teda, jako Pavla. Cože, já s tím nemám nic společného, vole. To psal já, vole. Ne, já si to psal Lukáš. Já snad vykašlal. Budeš mít drahý zítra. Takže to jsem nevěděl, čemu jsme se psali. Já myslela, že bydlí tam, nebo mám zafixovanýho, kde bydlí stará Tumová, že jo? Víš, kde bydlí, ne? Na 2 v Rouži. Ty jsi nemohl spát dneska u babičky, Pavle. Cože? Mohl jsi spát u babičky dneska? Myslím, že babička, kdyby mě našla v tomhle stavu, tak asi by byl vyloučen ze strany minimálně. Ale tak půjdej teda chlastat se mnou a naštívíme babičku, vole. Bude koukat, vole. No, paní, Ale počkej, pozor, když byli ve Štrasburku, tak říkala, že tam chlastali normálně. ať vezme paní Ludvíkovou, to umí rozjet. Ty vole, to jsem slyšel, no. To je číslo dobrý. Skočí na stůl a Úplně, vole. to jsem slyšel. Tak kapá, jo, teďka. Normálně tady zastav, tamhle u té zastávky, jak je. Já vás nechci nějak to. To je dobrý. Řekni mi, kam mám je. No, tady zastav. Fakt zastav. Já vím, že ty bys nerada úchyly vozila někam daleko. Tady to zatím